připraví a teďka říká pozor, teď vás vyfotím a žába marmeláda. Jeden dětský s tím zajíčkem, jak jde k tomu zmrzlináři pro tu zmrzlinu. Šlešína. Ne? Přijobká zajíček ke zmrzlináři a říká, dobrý den, máte makvovou? On říká, zajíčku nemám, mám čokoládovou pistáciovou, ale mrkvovou nemám. Tak jo, a přiskáče druhý den, říká, dobrý den, máte makvovou? Říká, zajíčku nemám, dneska mám banánovou, ananasovou, mrkvovou. Tak děkuju, odskáče, krásně říká, sakra, na tu mrkvovou udělám, ne? Ten zajíček si skáče a říká, dobrý den, máte makovou? On říká, mám zajíčku, dáš si jeden kopeček nebo dva? Nedám, tak musím hnučná. Dvě Slovenky se bavila a ta jedna povídá, víš, keď máš malou pusku, tak máš malou pičku. A ta druhá, nevrál. Tady. Děkuju. Není zaháč. Ještě někdo kafičko? Mně se líbí. Kdyby jsi taky chvilku sedla, Klárko. Já už jsem tak na to. Tak Klárku jsem na to připravovala už asi 14 dní. Ukázala to dělat servírku. Já myslím, že jste někdy byli trénovat, že jste někam někde byli a... Ne, duševně jsem jí na to připravovala. Duševně, no. A dnes vypadá i z práce asi. Tak to akorát nějaký jiný boce bych si docela dalo. Jaký máš taneční? No, úplně. To není baletky. Piškotky. Na balet má. Další, mrtvolu. Jak holky to jsme smáli. To bylo moko, to krátně. Ten je blbej, ten se bude líbit, jo? No, jako člověk, já jak mám můj dom představu, tak já si ho představuju pro zajíce, jak to tu mrtvovou. Jak hezky přihopsáme, takhle mu ty odkapeme. A řekne mrkvovou. Mrkvovou, tak chce taky mrkvovou. No, tak Písnička na Ještě přání. budu vypít. Písnička na přání. Ne, to Ty chceš ještě jednou, vy to solo. ještě jednou. Míro, No. já Já jsem mu řekl znovu, že tanec je erotická předehra, hned běžel. Kterým směrem? No, Klesu. naprosto zmateně k tanečnici, což byla. Lásky. na výteši. Kačka, tady budeš dlouho. Musí být Babičky, dědy. solo. Vejden, já nevím, jak dlouho. No oni co ty práci Já nevím, jak dlouho bude. Tadyhle lidečko dochází, tak taky. Zpíváš tak nějakou německou? Já jsem, Nebo anglickou? Jingle bell, jingle bell. tak bílý, kdo pije bílý? Já. Míro s Krištem byli se prosklonickým zadu. Ne, já jsem do Jo, ty jsi oslovenkyně. Já mám strach, že se bouchne do hlavy. A takhle, neposílej. On vždycky řekl, bo vždycky tam zbourá futry a to teda to. Počkej, tak Seď, pošli mladšího syneče. Jo. Tadyhle už běží jeden malý. Ten je mladší, ten jo, to je moje oblíbená. Tak dolejem, bílý se může dolejvat i do toho, že jo? A to je zanedbaný sex. Počkej, já jdu pro víno. Tak nalej. pozor, hlava. Míra hodil teď a ty strojily, aby se vyšel. By se měl slovat, ne? Teda vlastně nenaučil. Pojď Míro, teď je opravdu nějak babička už takový pomalu. Ne, Nešporovi. Jo, ale nenaučili, chodit pomalu. My jsme se pak porvali, že jo? No, s tím spolu. Jsme se porvali. Můžu to si stejně pomalu, ale ne? Fakt? No fakt. To nevím. No, jde na to lidí. Jaruška. Že jo, teto to ví. Že chtěli Nešporovi a museli jsme chodit 3 metry od sebe, nebo něco takhle. Pomalu. To vůbec nevím. Kdo je bílý? Míru nalij, líbě, Mílo, Daviola.
Pukačovky dol, víš co je to pukačovka dál se říká, sypala bílou červený. A na to Já vím, že mě vozili jako manekýna do domu potravin, jako jo, že podle mě děti museli jíst, ale jako, že byste si měli učit chodit, to nevím. Právě proto se viděl u vánočních stromů. Tak, jako z té druhé strany, co jsme jezdili do těch zbizů, kolik ty to znáš, tak tam měli Karla Mocovýho a on nechtěl mlíko. Ale já vím, že mi babička Šporová vyprávěla, že jsem si musel proti němu sednout, ten mě musel nenávidět tenkrát. Proti němu sednout ke stolu a já jsem to mlíko a on se na mě musel koukat, aby se to naučil, jo. Naučil, ne? Nevím, jestli se to naučil. No to Ještě horší. Jo, pravý takže opak. tebe jsem učil chodit, jo? Pomalu. My jsme oba měli chodit nějak. Jsme se znali, se rvali a museli jste od sebe. Prostě se právě museli jste od sebe. Já vím, že když si přijel na prázdniny s babičkou do ještě ke starý babičce Lotecký, tam byla jednu místnost starého baráku, že ti babička vždycky šla vařit rajskou polívku. Ale vždycky, hele. Mně se normálně zvedal žaludek z toho. Fakt jako my jsme jí, mamka jí ani nevařila, veď, rajskou polívku. Ale dneska jí miluju. Já taky. Utloukla po rajský polívce. Tady kolem miluju. No. Ale mužky musím jít naučila jíst, ale Víš, že jako tak, že borejce to jsem neměla ráda a když babička ti to uvařila, by, tak ty si to miloval úplně. Ještě takový Jak to může jít, takový. Co tě vyprávěl, takový společenský poupá bylo, když jsem přijela teta Járová, že jo, tam seděla. Teta obsluhovala, strejda proti teta a já taky u toho stolu mohl sedět tady v té kuchyni. To byl takový ten kredens, ta přepážka a jak jako mě to společenský kecání nějak moc nezajímalo, já tam měla mě ten pekáč plný kucheň, jo, tak to byla taková nějaká uvladina, tak jsem to do sebe ládoval, seděl takhle přes rok a já proti té tetě a zakucká, jako ta ukna vylítla, vlastně to takový Nikol dozjela až takhle nad Bradavky, no. Vybírala tam tu facku jsem dostal, že to bylo údla, tak jsem si ještě vzal jednu buktu a šel jsem pryč. Po odpoledním čaji. Ale chudák tenkrát, no, to jsem se trefil. ale máš na to vzpomínat, to je to koukej. Já jsem si nikdy do kupředu nedával, že jo, no. Ale že jich je. Že jo, děti, no, tak to je. Ale jo, za reklamu, tak jak vypadám zajímavě, tak už mám se do... No, tak si objevuješ každý den nový věci, viď? No. Protože... Já nevím, kde je. Kdo? Poštěm ty moje zlatíčko, to nemá zlatíček. A než jsem přišlu, tak počkej, já tady vidím skleničku. Počkej tady na mě, ano? No, tebe to maso nechutná. Už nechceš? No, tak jsme se nevšimli, ty jsi to Počkej na mě. Kdo to vyhodil potom? Takže když mě ošetřovat, tak zjistím, že mám kapesník plný masa. Nebo v kapse. to vždycky si tak A já si nepamatuju to. Robert, dětečky, babička kaže, ne, abyste dělali jako Mirek, abyste se tak... Ale to zajímavý, že to dělal mi se Tak to taky nechtěla. Ale ho vlastně kousala a taky měla si Jo, jsi zase plný ty. to dělal malý Míra ve školce, protože bylo tvrdý maso, tak jsem mu dávala igeliťák, protože on spál a já jsem šla normálně pro něj a on to měl v těch tvářích. Tak měl igeliťák, tak vždycky při obědě tam nacpal, dal to do kapsy a pokaždý to měl prostě v tom sáčku v kapse, takže každý den vypražínej. To se dal do pusy, víš, takhle. No mám. Už bylo tak automaticky, že ani nevěděla. No ale jsem měla strachu. Jingle all the way, how my to go on Tomu bylo jedno, jestli... Jingle bells, jingle bells, jingle all the way, how my to go on Hey! Teď tam bude zpívat. Já jsem neměla čas si ho ani pochovat. Zpívej. Sluníčko, sluníčko, pokojně maličko.
No to by neprošla. Láďo, pospívat, dělej. Držím ti palec. Láďo, když ty budeš tancovat, Zdenka bude zpívat. To jo, on se Něco za něco. Dení, zrušíme to. Něco za něco. Tanec je můj úhlavní nepřítel. Jdeš zpívat? Ježíš, tady je koštělí, nebo co tady dělá? No, když nechceš tancovat, tak půjdu já. To si ho tady připravila. To si vyřešíme. To si vyřešíme. To je moje vlastní. Motivě. Sluníčka, maličko, přečítáme se ve štěstí, jako tě zajede. No a to už dál nevím, to jsme zpívali jako malý člověče, a tady už taky to nějaký býty slova. Na myslivecké škole to nezbýváme. Míny, kočky letou za komíny.